Něco vyrábět nebudu. Vítám vás v roce 976. Je to šťastný rok, je to těžký rok, je to zlý rok, nebo bude krásný? To nikdo z nás v tuto chvíli ještě neví. A já vás vítám na poli pod rotundou a dovolte, abych se vám představil. Jsem Petr Jan z Čaříků a budu vás provázet vteřinami příští. Je mou povinností, abych vás provázel událostmi dávných věků, kdy Boleslav II. Se svým vojskem se na obranu hranic postavil. Tedy ještě jednou, píše se rok 976. Z těch statečných mužů se přidá k Boleslavovi. Uvidíme, zdali se nechají zastrašit. Uvidíme, jak jsou jim jejich ženy, jejich děti drahé. Jak je jim drahá tahle země. Jestli za tuto zemi chtějí položit svůj život. Rok 976. A velmoži přišli, poklonili se svému knížeti, sedli si poblíž stolu, hodovali s ním, obsluha nosila vybraná jídla, šenkýřky nalévali do korbelů víno. Mlha a křik vran jakoby předznamenali další sled událostí. Císařské vojsko vedené samotným císařem Ottou II. Vystoupilo z hlubokých hvozdů, aby udeřilo na málo chráněný, ale přesto opevněný tábor knížete Boleslava. Ota II. Je si dobře vědom své obrovské převahy. A i on je rozumným vládcem. Nechce zbytečně utrácet lidské životy. Chce obsadit zemi bez války, bez ztrát.
A tak se také stalo. Císařští se rozvinují k bitvě. A císař Ota se osobně ujímá velení a rozděluje své šiky a dává povel k bitvě. Císař Ota a jeho elitní jízda. Domnívá se, že má převahu nad žoldnéři a chce svojí chrabrostí strhnout svoje muže. Se to pro Boha děje. Císař Ota byl chytrý válečník, měl skrytou zálohu, o které Pavel z Kunštátu pranic netušil. A císař neváhal a právě tuto zálohu zapojil do boje. Nastal obrovský masakr. Císařští se vrhli na Čechy, zvítězili a zahnali je zpátky do opevnění. S velkou převahou zlikvidovali útok Pavla z Kunštátu a zdálo se, že Čechům nezbývá mnoho sil ani mnoho bojovníků, aby svůj tábor mohli ubránit. A císařským se konečně podařilo dobít opevněný tábor. A také drancovali jako smyslů zbavení. Vítězové se radovali a poražení už o tom nevěděli.
nebyl dlouhý a vítězně skončil pro císařskou stranu. Všeobecné veselí, ale Ota Habsburský byl obezřetný. Císařské stráže jsou rozestavěny po okolí a dohlížejí na odpočívající vojsko. Se to rozpletlo. Už to rozpletlo. Boleslav se vrátil. Přepadl stráže a se svým vojskem se vrhl na opevněný tábor. Slovo opevněný ale v tuto chvíli neplatí, protože císařští nazí vojáci jsou úplně zaskočeni. A Boleslav nešetří nikoho. Císařští se brání jak mohou, ale je to jejich konec. Co se stalo, to nikdo nečekal. Boleslav se vrátil se svým vojskem a právě v době, kdy císařští žoldnéři se osvěžovali koupelí a hodováním, se rovnou vrhl bez váhání na všechny ty nahé a plešaté muže. Oni ve zmatku hledali svůj úkryt někde v táboře, ale kníže jim nedal šanci. Boleslav nevyjednává. Rovnou rozestavuje svoje muže, chystá se k útoku na opevnění, zapaluje ohně, bránili se, co mohli, ale tábor hoří. Nezbývá, než ho rychle opustit a probít si cestu zpět do Bavor. Ale pozor, císař je sražen z koně, je obklíčen, bojuje o záchranu holého života. Zastavte boj! To je nařízení strohé a jasné od knížete Boleslava. Už žádnou krev. Boleslav II. Se ukázal jako předvídavý panovník. Císařští vojáci, alespoň ti zbylí, se zvedli a společně s císařem, kterému byl darován život, ale i jeho důstojnost a čest, se vrátili do Bavor. Kníže český Boleslav II. Uzavřel ještě toho léta příměří s císařem Otou II. Bavorským a do budoucna se stali i spojenci v boji na obranu říše proti cizákům a nájezdům. Než vzdát hold statečným mužům obou stran. Píše se rok 976 a jsme na poli pod Rotundou. Střetli se tady římský císař Ota II.
a Boleslav druhý toho jména. Byli to dva stateční mužové. Dámy a pánové, přátelé historie, děkujeme vám moc za úžasnou atmosféru. Děkujeme vám za velkou účast, který stělesnil Otu Braniborského Martin Kolínský. A teď mu jistě podá ruku i jeho pozdější přítel, ale v tomto roce ještě velký sok. Boleslav II. A pojďme ještě poděkovat těm, kteří se nám představili. Český lev. Abaddon. České místo a dozor nad celým zápasem bude probíhat zde. Hlavní sudí tohoto zápasu je z řádu maltéských rytířů bratr Pavel, který dohlíží nad regulí pravidel. A sami vidíte, hned prohlíží mužstvo, ale já bych ho poprosil, aby nastoupil tady doprostřed, abyste ho dobře viděli, aby bylo jasné, že není nějak poznamenaný, že má všech 5 pohromadě a je to kvalitní sudí vybavený píšťalkou. A nyní mi dovolte, abych vám vysvětlil v krátkosti funkci jednotlivých hráčů. Tak máme zde především kapitány. Kapitán a jeho hlavní povinností je řídit tým a samozřejmě pokud možno podat ruku soupeři. To je vždycky nepřekonatelný problém. Máme to. Podat ruku hlavnímu sudímu. No, vidím, že viděli jste sami, z východního kláštera kapitán to málo nezvládnul. A máme zde útočníky. Útočníci jsou hlavní páteří každého mužstva, jsou vybaveny pytlíky neboli pešky naplněny pískem, které slouží k tomu, aby paralyzovali svého protivníka. A nakonec brankáře, golmany, držitele tyčí, kteří pomocí této tyče zabraňují této velké kouli, aby pronikla k nim do branky. Tak to jen na seznámení, jak jsem už na začátku říkal, hlavním účelem hry je dovalit kouli do branek protivníka. A to podotýkám jakýmikoliv prostředky.
jednou vám chci říct, že východní klášter hnědé dresy, západní klášter černé dresy. Nikdo z nich nemá čísla, protože naši mniši neumí počítat. Takže, pánové, hlavní sudí zvedá praporek a hra je zahájená. Sami vidíte, východní klášter okamžitě využívá situace, vrhá se na hráče západního kláštera a decimuje svými měšci. Využívají situace, tlačí kouli okamžitě na branku. Jediný, kdo se zpamatoval, je golman, neboli chcete-li brankář západního kláštera, který drží ze všech sil. A já si myslím, že vy teď můžete zakřičet východní klášter! Východní klášter! Východní klášter se radil, ale hráči jakoby slyšeli na vaše použití a přestali hrát, toho využívá západní klášter a jede sám na branku. Brankář východního kláštera drží ze všech sil celou situaci a vy teď můžete zakřičet západní klášter, západní. A je to tady znova, západní hráči přestali hrát, vůbec se nevěnují zápasu, toho využívá kapitán východního týmu, dává svému mužstvu dohromady a jedou přímo na branku. Nikoho se nevšímají, jediný, kdo se zorientoval, byl brankář, ten to drží ze všech sil. A zdá se, že marně máme jasný gól. Stav je 10-0 pro východní tým. Západní tým trošičku zaspal, přestali hrát. Je mi úplně jasné, co se jde do opět. Hra nám pokračuje v neskonalém tempu. Měšce lítaj, koule lítá na hlavu, na stranu, na diváky, pozor, ti, co nejsou pojištění, utíkejte. A neslyším žádné skandování. Viděli jste někdy ty vlny tam z toho dalekého kaktusový země z Mexika? Musíte zvedat ty ruce nahoru dolů. Západní hráči se zorientovali, tlačí kouli. A hra se nám malinko stabilizovala ve středním pásmu, kdy oba kapitáni sformovali své týmy, přepočítávají taktiku, hlavní sudí je pobízí, aby hra pokračovala a zdá se, že se vůbec nic neděje. Hlavní sudí ukazuje, že bude zdržování hry a proto kapitáni vysílají své týmy okamžitě náběhou. Co nic. Západní tým konzervativně bude útočit dopředu. Jasně, hlavní sudí dává povel. Pokračujeme. Východní tým zapřel kouli svým brankářem a využil takzvané obávané kličky, dostal se za kouli a s drtivou převahou rozdrtil bránící západní tým. Jediný, kdo se zorientoval, byl kapitán západního týmu, který ze všech sil svými zády se snaží, ale pozdě, máme tady 20-0, je to jasný, východní tým vede a ty, co fandí východnímu týmu, můžou klidně křičet východní tým, bojuje, pišťalka a hra nám pokračuje v neskonalém tempu. Koule se valí, západní tým se snaží zapojit do hry, vrátit ten nepříznivý výsledek zpátky na svoji stranu, ale nedaří se. Východní tým poměrně lehce dobíjí útočné pásmo, všem západní tým se organizuje trošku lépe, znova se prosadil a zdá se, jakoby hru přene zpátky na střední pásmo. Tady se hráči věnují úplně někomu jinému než samotné kouli. A už se vidí masakr diváků. Ne, naštěstí na poslední chvíli to zastavili. Tak pánové, neprotahujte nám naši proceduru. Východní klášter postavil zeď, hraje v oslabení o jednoho muže a hlavní sudí vykonává exekuční trestné střílení. Začpěte si uši! A celé situace okamžitě využívají hráči západního týmu a přes ten kouč jedou rovnou na branku a zdá se, že nic nezadrží a je to tady
20 minut do konce zápasu. A zdá se, že hlavní sudí zvedá praporek a hra nám pokračuje. Je to vyrovnáno 20-20, nebojte se tak křičet východní, západní, nebo jenom západní, východní. Ještě poslední tlak na branku soupeře. Hra se nám zasekla. Hráči melou opravdu z posledního, ale pozor, iniciativu přebírá hráč východního týmu a jde sám na branku a hlavní sudí zvedá praporek a ukončil na muru. To je smůla. To je smůla. Ano, opravdu to neplatí, gol neplatí, je to 20-20, ale myslím, že zápas byl opravdu vydařený. Hlavní sudí přeci jenom zhodnotil truhlu plnou diamantů ve prospěch západního týmu. To se tak někdy stane, to je prostě taková, je to hra, je to jednou hra, tak je to hra. A já bych poprosil naše hráče, aby s nasazením ještě jednou tady udělali kompletní náběh, abyste si je mohli dobře prohlédnout, popřípadě vytáhli svoje krabičky a jak se nám hráči postaví, tak si je rychle namalujte.